Takže čusli, vítám vás u nového videa. Dneska tady je několikátý díl tady k Bravo Stars. V minulém díle jsem říkal, že jestli tam bude 50 až 100 lajků, to tam ještě není, tak ještě si ji šetřím. Já jsem si už nějaké boxy otevřel, tady můžete nahoře vidět, kolik toho mám. Mám i nějaké nové postavy. Blue, El Primo, Shelly, Cloud, Barley, Nita, Jessie, Carl a Tara. Tara je nová. A za chvilku dostaneme Broka, protože tady máme 815 pohárku a Brok je od 1000. Si moc na něho těším, teďka jsem chvilku hrál za Bula, ale to mě moc nebaví hrát, mě baví hrát za El Primo. Tak jdem na to, jdem se zase rychle zabít. Na to tentokrát tak nebude. To mám samé plusy. Jakmile zapnu kameru, tak -2. Tyhle. Já vám ukážu tu kameru. Já vím, že se tomu říká jinak, ale já říkám levlit jakože levlity. Určitě mě chápete. Jestli byste chtěli, já teďka pojedu z Kneteři, tak jestli byste chtěli, že plus týka strašný člověk. Jmenuje se to dnes. Jo, nevím. Jo. Ty. Ne, jo, nevím. Tyk, tady je. Ne, to je Riko. Riko, tady je. No, já si teď ještě zahraju chvilku za chvíli. Nevím, kam si to mám dát. Strom tady. Ne, pravdě že ne, strom tady nahoru. Let's do this! A jestli nesleduješ na Instagramu, tak to rychle musíš
chceš napravit, můj Instagram bude v popisku videa. Klikni na to tlačítko follow a budeš mít štěstí ve škole. Takže na to tlačítko já jsem na Pikachu na fej. Další. Já myslím, že bychom se už mohli těšit na ten opening. Myslím, že první na mém kanálu, co? Jo, chodně. Ačkej, ty máš hnutla. A dívej, můj bůl je silnější než tvůj bůl. Tvoje šalina je silnější než moje šalina. Jo, tady je Pikachu. Pika, pika! Jo. Tady je to hovor. A pokud vám napadlo nějaké rady, tady je hovor. Tak vidíte, že je to ono pitelé, takže je to hrozí tam skubus hrabe. No to je tady z toho bebe dobré ráno, že? Ale já jsem měl dneska špatné ráno, protože jsem šel do... Kdybyste se ptali, kolik mi hleda, jo? Tak je tři výkony. Je mi zase, a chodím do skupy, jo? Tak to zapamatujte, protože jednou mi, no ne jednou, hodně krát, on naposledy dneska se mě na to někdo ptal. To nechci mít pro mě někdo teďka, protože víte. Dobrý. Jedno máme za sebou. Druhé je, že pokud ještě nemáš odběr na tomhle kanále, tak hoď ho tam přisol, protože na tomhle kanále to bude. Ale zítra je dost metenží, tak to bude možná dohodný metenží. Až jaka.
No nevím jinak, jak to nazvou, nechat je. Prostě je mentálně zásadní. No já si to dělá, ale jenom tak vypadá jako mentálně. To už máme asi blbý. Pohodě. Vole, těch 8 ještě mi chybí. Už se pomalu, ale ještě blížíme bubro. Pohrej se mnou, mě to je úplně urici. Tady hrát nebudu. Si dám. Počkej, já hraju duo? Jo. Tak dám si solo kutka. Uvidíme, jak se mi podaří prohrávat bez sola, no. Doufám, to moc ne. A to je. Vymějeme tyhle hry. Je. Je, pojď. Ano, já jsem hovor. Je, to je. To je. To je. Nebudu se mnou hrát. Jeden pohárek, jeden jediný pohárek. Mluvit po slovensku. To se mě narodil více. Vůbec mi to nevadí. Vůbec. Půl má velkou blu. Thank you.
sledujte mě na Instagramu. Zatím. Ahoj.